Tak dneska si povíme na to, jak cvičit s hip. Je to jeden ze základních cviků, který používá si myslím skoro každý, ale ne každý ho umí cvičit správně, ne každý ho využívá naplno, ne každý ho cvičí tak, jak by mohl ho cvičit. Takže se na ně nepodívat a uvidíme. Takže první věc, pokud nevydržíš minutu ve visu, tak jako proč bys chtěl jezdit s hip, jo? Pokud nevydržíš minutu ve visu, uč se viset minutu. Kuse. Jo, stačí takto najít si někde doma nebo něco a visím. S tím, že to prověsím, natáhnu to. Prověsím, natáhnu to. Opět úchop a zaměřuju se primárně na to, abych měl pořádný úchop, abych protáhl ten široký svaz zádový. Takže až budeš minutu viset, až se to naučíš, tak pak ti doporučuji vyzkoušet chyb. Ale z nejlepších variant je pod matem, s tím, že šířka ramen, nadechnu se, výdech až nahoru. Jo, s tím, že pokud to neuděláš, doporučuji expandery, mají různý zátěže, takže každý si najde to své. Dám expander, dám si ho takto. No, možná takhle. Dám si expander. A jdu. Přesně takhle by to mělo být lehký. Jezdil bych rád s expanderem. Jo, a jdu. Výdech. Nádech. Tady jsme jeli široký skyby, to jste si všimli, že jsem změnil úchop. Nejčastější chyby. Za prvý, nedostatečný dosah. Jo, spoustu lidí, aby mělo opakování, tak dělá tohle. Tohle nejsou chyby. Jo, nejsou. Druhá věc, kipping takzvané. Jo, jako tady to moc neukážu, mám tady zeď. Na crossfitu to je oblíbený, já to sám osobně nedoporučuju. Jo, takže si to jakoby nakopnete a jdete nahoru prostě, jo, je to jednodušší, uděláte víc opakování, otázka je jak kvalitních. To je všechno, co tomu já chci říct, s tím, že pak zde máme další problém. A to je zapojení břicha při tom schybu. Jo, výdech, nebo měli byste držet stejně u toho schybu, byste to měli stejně držet jako u dřepu, to znamená, nadechnu se dole, a výdech máš nahoře, abyste měli zpevněný ten střed těla, jo? Když tam máte pak nějakou externí zátěž, tak to je velice důležitý. Takže, ukážem si, nádech. Teď výdechu. Tak a ještě máme další problém, lehkej. U toho schybu je, že vesměs potřebujeme zafixovat tam ty lopatky, jo? To znamená, že půjdeme nejdřív ten boj, tak. A teď to teprve půjdu vytahovat, jo? Spoustu lidí dělá to, že se vám jakoby nějak to takhle dá a pak to táhne nějak takhle ještě nějak, jo? Že to tam prostě nemají to tam prostě pevný, zakotvený a jak říkám, schyb je o úchopu. To se musíte uvědomit, pokud chcete mít silnější schyb, mějte silnější úchop, jo? Takže teď k tomu a mějte se krásně a schybujte a hlavně vyste se, doporučuji výzvu od IDA portála 7 minut každý den, 30 dní v kuse. Mějte se krásně.